moc se vylepšili. Jdeme na poslední třetí, který vyšší rozpravu. A poplavé na dráze číslo 1, Denisa Váňová, na dvojici Anešita Malcharová, na trojici Sabina Pecušová, sportovního plavání Bandal, na 4 Zdeníkovi přihlášení Čese, Kristýna Erlabatová, plavecký klub Česká Lípa. A na 5 Brigina Kocianová, takže Třinec, na 6 Tereza Končelová, Lokomotiva Nymburk, na 7 Markéta Tužilová, Autoškoda Mladá Boleslav a na 8 Adela Britanová, FC Pardubice. Já doufám, že kluci jsou připraveni účastného startera a když se to presle. A dráha číslo 6 bude obracet jako první Tereza Končelová z Lokomotivy Nymburk, 38,97 před dráhou číslo 3 za 39,64 Sabina Pecušová. Děvčata budou obracet do druhé stovky. Podívejte na trojku. Sabinu Pecušovou. Se prodloužilo zrychlení, ale stále na číslo 6 a Tereza Končelová. 21,75, 21,83. Po obráce hned na číslo 5. Juliana Kocianová. Zajímavá druhou pozici. Poslední 75 metrů a to budou hodně bolet. No tak uvidíme. To nakonec bude nejlepší a vystoupá z posledních krizů. Můžete zůstat tam o 1 až 4, nebo spíš 2 až 4. Protože dráha 6 má docela náskok, Tereza Končelová a jedna pětka za 2,50 jako druhá. Tak to vypadá, že to bude zase o 3-4, protože dráha 6 a 5. To bude to zajímavá záležitost, hlavně o to druhé a 4. místo. Protože to první, to je jasné. A kdo bude mít náhody nakonec? 4-5-3, vypadá to na trojku. 2,51,05, 2,54,66 a jako třetí Kristýna Erlabatová. To nejrychlejší byla Tereza Končelová. Lokomotivy Nymburk a získá mistrovství světa 2,51,05 jako druhá na 40. Kristýna Erlabatová nakonec teda a 5 jako třetí. 2,55,7. To nejrychlejší je dráha 6 Tereza Končelová. Děvčata v nejlepším posledních výkonech zaplaváno. Gratuluju. Jdeme na kluky. Listě prsa, první rozplavba. Dráha 1 je